Takže zdravím a vítejte u hry Wooden Floor, což znamená vlastně dřevěná podlaha, kdyby vás to zajímalo. Je to další indie hororovka, zatím je to jenom demo verze a je to free to play. A bez dalších... Dobře. A bez dalších keců... Jdeme zkoušet. Můžu házet z věcma, to je báječný. Takže zmačněte E, abyste mohli manipulovat s objekty. Jo, to už jsem zjistil, tak měl. Můžu si vzít svíčku? Nemůžu. Nemůžu, co židli. Nemůžu. A nic. Tady nic. A tady máme klíček. To taky sebrat nemůžu. Dobře, no, takže jsme se probudili tady v místnosti, našli jsme klíček a jdeme dál. Noha, je. Vždycky by si ze sebou měl zavřít dveře, možná ti to pomůže dostat se dál. Dobře. Ahoj. Zdravím tě. Možná bude víc za zavřenými dveřmi, než jen další dřevěná podla. Možná. Knížka a sebrat ji nemůžu. Tady nic. Tady to je jenom bedna. Nehýbe se. Nehýbe se. Takže musím jít asi semhle. Ano. Čekali, ať za sebou zavíráme, takže budu zavírat dveře. Prosím, navštiv mě znovu. Takže asi mám jít do téhle místnosti znovu. Ahoj, co tam děláš? No tak nic, tam si tě přečtu pozdějiš. Flaška už lítat ke stropu nebude. Ej, řekl jsem, že nebudeš. Dobře, takže jdu zase ven. A... Hohoho. Tak to je hustý. Pokaždý... Je i snad jiný strop. Pokaždý, když vejdeme do místnosti, tak se změní to, co je uvnitř. Což je strašně host. Oh, nice. Což je strašně host. OK, tohle se mi líbí. A proč je to tady už? To jsem nečekal. Holy shit. To jako co tady bouchlo. Dobře, tak nic, tak to byla jenom výbušná stěna. Tady to je prázdný. Takže se mu zabírám. A jdu dál. Cítíš se někdy, jako by jsi šel špatnou cestou? Jo, pořád v takovýhle hrách. A je mi to nepříjemné. Tohle jsem zavídal. OK, tohle tady nebylo předtím. Já to viděl. Je to tam pořád? Ty potvoru jedna. Budu dělat, že tam nejseš. A co je do svatý prdele tohle? OK, to mě děsí víc než ten fantom. Doufám, že na mě tady nikde nevyskočí, i když možný všechno, že jo? OK. Je to za mnou, já se otačet nebudu. Oh. Dobře. Tentokrát tady mám... Zasraný blesky. Tentokrát tady máme zajímavou místnost, prázdnou skříň. Ne.
Tak nic. A co tady? Penízky, nebo co to je? Perly, nebo... Vypadá to jak nikláky, ale nic s tím. Dobře, takže tady asi zatím nic, možná. Možná máme jít nahoru. Vidíme, sprintovat se tu zase nedá. Takže báječný. Co, co, co? Já slyším nějaký zvuk divný. Vy taky teda? Co to je? OK, to bylo nepříjemný. Máš rád moje knihy? Zavřeno. No, nemám nic proti knihám. Lidi, co je čtou, jsou chytrý. OK. Does not move. OK, takže jsem něco přehlíd, anebo... si máme najít... klíč. Tady si je fakt mat, jo. Všechno, u všeho budu mačkat Ečko, jestli náhodou... těhle her to může být fakt kdekoliv. Znáte hororovky. Co židle, nic. Ha, mám klíč. A nemusel jsem chodit ani... zpátky. Dávaj zlo. O, prosím, no, otevřelo se to. Tak to je hustý. To musíte uznat. Ahoj. Ahoj, já jsem... Minipies. Dobře, to nebylo od vás slušný. Oh. Schoval ses někdy ve skříni? Jo, v amnézii. Je mníža. OK. Dobrá, vůbec... A ono se to za mnou zavírá. Co? Zase jsme tady? Ne, to je něco jiného. Tam něco bylo. Dobře, pochlapím se. Ahoj Frederiku, tady to nejde otevřít. Tady, co je tady? Nic? A? Co to tam? A, klíček, no jo, tak jsem měl zase jedno štěstí. A 20 pryč. Co, jsi odsaď, prosím? Co to? Já se vůbec nebojím. Dobře, bojím se. Co to? What? OK, tak jsem se teleport... Oh, teleportnul... Oh, spadl jsem, dobře. Tak jsem se teleportnul v nějaké dimenze, kde jdeš strašně všechno blbě vidět. Ale dobře, skáču, tak aspoň, že tak. Ahoj, svíčko. Cihlo. A další tři. Ahoj, zase padám. Výborně. Tak to udělám jinak. A sakra, no tak. Všechno se tu hejbe. Dost blbě se tu orientuje. Vůbec nevím, kam tady mám jít. Jsem tu? Jsem tu? Pojď se! A oh, jsem na tom. Ale nic tady nejde vidět, což je škoda. Nevidím tu nic já, na tož tak, abyste tu viděli něco vy. A počkat. Ne, ne. O, oh, sakra.
A pokus číslo 151. Pokus číslo 153. No to je výborný. Jinak hra má fakt skvělou atmosféru, dobré zvuky, všechno je fakt super, ale tahle část tam se mi teda příčí. Nevím, co to má společného s hororovkou, že jsem v nějaký halda místnosti, kde všechno lítá, levituje. A víc než cokoliv... Ano! Bože, konečně jsem to udělal. Otevři to. OK, tak... Co? Koučil jsem, doufám, že mi to nehodí zase na začátek. Nějaká zajímavá hudba. A máme tu zprávu. O, takže jsem si mohl vzít. A sakra, vůbec nic nevidím. A tenhle obrázek... To je fakt hnusný. A vůbec nic nevidím, mám si mít sem. OK, s tou svíčkou je to o dost horší. Co to dohojzlo? O dost horší, než to bylo. Děkuju za hraní. Demo končí zde. Plná verze bude vypuštěna v roce 2014. Jo, takže jsme to spolu dohráli, což je úplně úžasný. Aspoň jste ochutnali, jaký to je. A já jsem konečně dohrál něco fakt rychle, což je úžasný. Takže pokud se vám tahle hra líbila a chtěli byste do budoucna víc, tak prosím vás nechte like, pošlete to kamarádům, sdílejte to na Twitteru, na Facebooku a já nevím kde všude, můžete, uděláte mi tím radost a rozhodně tím podpoříte mě jako youtubera. Takže díky, že jste mi věnovali vašich zhruba 20 minut, možná mi, po sestřihu a uvidíme se v další epizodě něčeho, takže... Čus lidi.